ani to nevystečný, a i když sedíš mým vlastně. Já ti budu trénovat. Tak dělej. Radši to zameč, ty pič. Tak tak je to na... Tak trénujem, přesnost. Trénujem. Kej to. Ty nemůžeš napalovat lidi, ale. Aha. To je dobrá, to je lehká, jak piče. Kupil, ne? Tak jo, vyměním za kameru. Já mám lepší. Já však vyměním za to svou sobě ještě dát cítil. Víš se, jo. Já jsem tři malý brdá, já jsem tři malý bažantý, tady vidí. A to bylo takový počasí, ale. Tak asi ho půjdu koupit. Co, já jsem jenom souhlasil. Jsem byl na prady, víš co? To je jasný, že se stadion. To je dobrý nápad. A pak to bude letická aplika. Mohl jsem si koupit. Co tři výrobky pod spinknou? Bude jenom? Ty pičo, ale tam má jiný tvar. Protože je vle jak tupla. Myslím, že... Ale má jí tak jiný tvar. Ale to je možná ještě lehčí. M-I-K-I. Obou ruč dej, pojď obou ruč. Ne. Pičo, dobrá úroveň. Ta raketa je cibá, no, prostě víš co. Teda čeká na míč a pak běží s tím. Já mám totiž plný kapsy, vole, já si uteču. Tak mám prachy kůče, jak si vole. Víče, to je jiný startovat. Vidíš, jsem prezek kuča. Ten to nehrál jedinu. Ještě, že to natáčí vás. Nice text. Dobrej!
tak ještě dobře. M.I.K. i na kurtu. Thank you.
pojedu styl Patčíra, nebo jak to jmenuje. Patčíčír. Víte, co to je, ne? Jo, Pet Krejčír. Máte ho, ne? Jo. Co?